Čau, dneska tady máme challenge citrony, já to jíst nebudu, jenom tady ty dva. Můžem? Tak můžem, tak na zdraví, no. Ne, oba dva hezky, ať je to férový. Ne, aby jsem tam měl zatím jí a pak až ty. Jo. Ne, nejdřív jeho. Tak ať to máš ty za sebou, no. No, tady máš si tak koš. Dobrý, v pohodě. Jo, v tom je to dobrý, ty vole. Je to dobrý. Jo, moc dobrý. Kámo, to vypadá, jako by to měl chili. No, tady máš Tak, no. ty si to nechceš spolknout, nemusíš to spolknout, jo, ale... A nebo ne, můžeš to i vyplivnout. No. Spolknu to? No, Já budu rád. A teď já, jo. Počkejte, má to ještě pecky. A to ještě pecky. Ale koukejte na ty pecky. Já si vemu. Tak já jdu, jo? Tak 3, 2, 1. Můžeš. ty jsi červená. Jo. Ty se mimochodem. Dobrý. Spolkla. Ahoj. Stop. Jo, dobrý. Tak je to